Ahoj, prvním pokusem v plastíkově kofříku je experiment, kdy prozkoumáme na první pohled tři zcela běžné folie. A jako pomocnice je tady dneska se mnou Blanka z nadace Orlen Unipetrolu. Ahoj, Blani. Ahoj. A moje dcera Lily, která se mnou experimentuje už od břicha. Ahoj, Lily. Ahoj. Tak holky, podíváme se na to. V kufříku najdeme teda tři folie, takové tři ruličky. Jedna je polyetylenová. Je navinutá na zelené trubičce, super. Druhá je polyvinyl alkoholová, má to zkratku PVA, něco jako pražský veletržní areál, ale je to polyvinyl alkohol. A jako poslední je tam biofolie, takzvaný biopolymer, a je to vyrobené ze škrobu. Lily, vem si prosím tě všechny ty tři roličky do ruky a zkus nám říct, v čem se liší. Jestli teda vůbec se v něčem liší. Tak barvou. Tak mají barvu jinou. Řekneš nám ty barvy? Nemyslím těch ruliček, ale těch folií. Průhledná, zelená a žluto-průhledná. Ještě v něčem se liší, když se na ně sáhne? Na omák jsou tak jako trošku jiný. Každá jiná. Blani, napadá ti ještě něco, v čem by mohly být jiná? Já si myslím, že ta struktura a ta barva nebude jediná odlišnost těchto folií. Přesně tak. A my právě máme teď dva krásné experimenty, díky kterým otestujeme, jak se tyhle ty folie vlastně chovají ve vodě anebo v zemině. Co k tomu budeme potřebovat? Budeme tedy k tomu potřebovat nějaký kelímek s vodou. Super, máme ho tu. Odměrku, kterou najdete v plastíkově kufříku. Míchátko. Nůžky, aby jsme neotestovali celou tu roličku, ale aby vám taky něco zbylo. Takže si nastříháme z každé té folie dva stejně velké kousky. Potom máme tady lihové fixy, aby jsme si ty folie označili, aby nám je děti nepopletly. Takže my jsme zvolili popisovače, které nám korespondují s barvou těch roliček, ale nemusí to tak být, můžete si to očíslovat 1, 2, 3, anebo jak chcete. Pak máme ještě pinzetu, pokud byste na to nechtěli sahat rukama, tak se dá pinzetou. A poslední je tedy nějaké tři kelímky, které jsou zase označené a je v nich zemina. My jsme si už tady dopředu nastříhali ty folie a máme je očíslovaný. Opravdu stačí takhle malinké kousky, můžete i klidně poloviční, pokud pracujete s větší skupinou dětí a chcete, aby ty folie vám vydržely co nejdéle. A tyhle si dáme teda na stranu, na následný pokus. A já bych tedy poprosila Lily, jestli by mohla, my už je máme totiž tady ty folie, 1, 2, 3, to znamená polyetylenová, polyvinyl alkoholová a biofolie. Máme je takhle v těch lívečkách. Takže tě poprosím, Lily, jestli by si vzala jednu odměrku vody a přidala to k naší folii. Než to uděláš, nějaký nápad, co se stane? Můžu se třeba vstýct po tom? Přesně jako pláštěnka, kterou nosíš do deště. Nemá ráda ten polymer, nemá rád vodu. Tak prosím, můžeš to udělat. Je dobré zvolit stejné množství. Tak jedna, dva. A do třetí. Tak vezmeme míchátko a zamícháme to, aby se opravdu voda dostala k té folii úplně všude. A už teď, jestli cítíš, jestli tam folie tam je, nebo nám zmizela, je nebo tam. Co se s ní, je ta tam. Ta první tam je. Ta co druhá? Ta se tam přilepila. Přilepila se. A co se ještě s ní děje, já to vidím. Trhá se. Můžeš zvednout to míchátko. Trhá se a mizí. A co ta třetí, když to tam... To otři, nebo i, můžeš i rukou, není to nic toxického, nic zdraví, škodlivého. A co ta zelená je stejně jako ta první, stéká to. To znamená, s vodou nereaguje. Zkusíš vytáhnout všechny ty folie pinzetou, klidně na tu čtvrtku. Takže s touhle se opravdu nic nestalo, voda z ní stekla, nekamarádí se s ní. Tuhle už tam asi nenajdeš, už jenom malé kousíčky. Tady to je ta biofolie. Ty jsi, Lily, říkala, že ta prostřední se nám rozpustila, zmizela, ale já myslím, že tam pořád je. Blani, napadá ti, jak bychom dětem demonstrovali, že ta folie opravdu se jenom rozpustila, nezmizela, ale je tam? Já bych nechala odpařit vodu a stejně tak, jako když děláme pokus třeba se slanou vodou, tak když se nám voda odpaří, tak nám vlastně na dně zůstane sůl. Tak tady by nám na dně mohla zůstat ta folie nebo ten zbytek. Přesně. My jsme se tady dopředu dělali
stačí 24 hodin dát na topení. Mám tady Petriho misky, nebo stačí jakákoliv víčka, ale aby to tam bylo vidět. A mám dvě z toho důvodu, že tady byla rozpuštěná ta polyvinyl alkoholová folie a tady jsem dala jenom to rozpouštědlo, to znamená vodu, kterou jsme teď zlili, použili. A to z toho důvodu, že některá voda je hodně minerální a po odpaření vám tam zůstane takový bílý film, tak aby ty děti to nemátlo, že vodní kámen je vlastně ta folie. Takže to mi přijde dobrý. Teď mi tak napadá, využívá se téhle vlastnosti, té druhé folie, té polyvinyl alkoholové, že se rozpustí ve vodě k něčemu v běžném životě, Lily? Napadá tě, k čemu to je důležitý, že se rozpustí? Tašku, napadá mě třeba, když dělám myčku, ano, a šáhnu s mokrýma rukama do té nádoby, kde máme ty tablety, tak se to rozpustí a spojí se do sebe. Přesně, a já pak přijdu, chci vzít jednu tabletu, je tam takový chomáš. Takže tady máme přesně ukázku prací a mycí tablety, které obsahují v té folii ty chemikálie, které po rozpuštění té folie se dostávají právě do pracího nebo mycího cyklu. Jednička, to znamená polyetylen, neudělal nic a dvojka biofolie, proč si teda říká bio, když ve vodě se nerozložila? Netušíš. Proto tady máme následný experiment, kdy zkusíme vzít tři kousky těchto folií a dáme je do kelímku, ideálně nějakého průhledného, s čerstvou zeminou, vlhkou, a necháme je tam tak 14 dní. Už po týdnu se tam něco bude dít, ale 14 dní je ideální. Takže proto jsme měli mít ještě ty tři kousky jednou. Lily, mohla by si tam prosím vložit. Máme to očíslované, takže jedničku do jedničky, dvojku do dvojky. A klidně to tam můžeš zapíchnout buď to tou pinzetou, anebo tady máme. Tady jenom doporučuji, dávejte pozor, pokud nemáte ve škole zeminu, která není čerstvá, ale už je tam docela dlouho, tady se mi lepí ta polyvinyl alkoholová, tak už tam je. Tak ta zemina by opravdu měla být nějaká čerstvá, aby obsahovala půdní mikroorganismy, protože půdní mikroorganismy se tou jednou folí budou živit a rozložej nám jí. Takže super, ten pokus takhle můžeme nechat ve třídě a občas ho zkontrolovat. My, abychom nemuseli čekat, tak tady máme předpřipravený kelímek s tou jednou folií, která v té zemině něco dělá. Je to ta škrobová, ta bioodbouratelná, zvaná biofolie, ale když to prozkoumáš, děje se tam něco? Je víc taková poškozenější a je taková roztrhaná. Tak když se jenom koukneme na detail, abyste to viděli i vy, když si to půjde vidět, tak opravdu to, co říká Lily, ta folie zmenšila svoji velikost, protože ty půdní mikroorganismy se s ní živí, mají z toho zdroj energie, protože je vyrobená ze škrobu. Škrob najdeme v bramborách nebo v kukuřici. A je to vlastně stejné, jako kdyby ty si jedla pečivo. Tak z toho máš energii a tvoje tělo složitými procesy dál dostává do těla to, co potřebuje. Mě teď tak napadá, k čemu ale taková folie vlastně slouží, když se v půdě rozloží. Je to k něčemu dobré, Blani? Co myslíš? Určitě. Můžu to použít třeba na květináče, že zasadím vlastně ten květináč s tou rostlinkou přímo do půdy a ona se tam postupně rozloží a potom kořínky se mají víc místa. Přesně tak. To znamená, někdy se stává, že když koupíte nějakou krásnou rostlinku v květináči a vyndáváte to z toho květináče, že poškodíte ty kořeny. Takže se přišlo na to, že tady ta folie se dá využít, nebo tento materiál se dá využít na výrobu kelímků nebo květináčků. A tu sazeničku, přesně jak říká Blanka, dáš přímo do té zeminy. A během 14 dnů až měsíce, podle toho, jakou máte sílu a z čeho je to vyrobené, se ten květináček rozloží a přesně to, co jsi řekla. Přijde mi to úplně super. A je to ekologické. A je to ekologické, protože to není nic jiného než škrob. Co dál tady, holky, vidíme? Příbor. Příbor? To znamená, mám tady jednorázové příbory, ale doma je můžeme použít vícekrát, ale nahradilo se to ve fast foodu. Přijde mi to taky super, že už to nejsou zase plasty, které neumíme odbourat. Dál tady mám kartáček. Kartáček na zuby, který je ekologický. Pokud ho budu chtít ale nechat rozložit, tak jenom ty štětinky, ty se nerozloží, tak odlomit, dát třeba do kompostéru. Blani, co je tohle?
To je běžná taška. Ano, ale zase tak běžná úplně není. Nákupní, ale ta struktura té tašky je trošku jiná než běžná. Přesně tak. Taška, která se dřív používala. Z toho polyetylenu. To znamená, že to bude ta taška, která se nám zase rozloží. Přesně tak, je to tady napsáno, že je kompostovatelná. Přijde mi to skvělý, že opravdu zase snažíme jako lidstvo trošku nahradit ty plasty, které se rozkládají v přírodě 500 až 1000 let něčím, co do roka máš rozloženého. Neřekli jsme si využití té první folie, a to je ta klasická polyetylenová. To znamená, ona se nerozloží v půdě, nerozpustí ve vodě. Tak kde bychom ji mohli využít, když vlastně je v podstatě nezničitelná. Můžeme něčím jí třeba tvarovat. Když ji nahřejeme. Přesně, když ji nahřejeme. To vám doporučuji jako třetí část tohohle experimentu. Vemte kousky těch folií, překryjte je pečící papírem a přežehlete je. Polyvinyl alkoholová folie neudělá skoro nic. Polyetylenová se začne natahovat a ta biofolie se jenom tak skrabatí. Čeho se využívá při stavbě třeba foliáku, kde se pěstuje potom zelenina. Doufáme, že se vám pokus líbil a určitě se podívejte na další.